Dočko, a kdo byl ten známý u jezírka? Dočkej času. Jako husa klasu. Já vím, kdo to byl. Tiše, děti. Byla nebyla druhá vesnice. A v té vesnici žila vdova a její syn Ivan. Bohatýr to byl veliký a krasavec. Ale byl tuze namyšlený a do sebe zahleděný. Jednoho letního rána vyšel z chalupy na zápraží a povídá. Mámo, jdu do světa a najdu si nevěstu. Dnes v noci se mi zdálo, že jsem se oženil. Ale Ivánku, přeci bys mě... Mámo, nebraň mi, už jsem se jednou rozhodl, tak půjdu. Tak si vezmi alespoň buchty na cestu, ať v tom světě nemáš hlad. No, když jinak nedáš. A pamatuj si, Ivánku, s pravdou nejdál dojdeš. Dobrá. A když tě někdo požádá o pomoc, pomoz mu. Dobrá. A vždycky, když pro tebe někdo něco udělá, zdvořile poděkuj. Dobrá. A nevěstu si vybírej s rozvahou. No jo. Tak tedy s Bohem. A vzpomeň si občas na mě. Jo, mámo, nashledanou. Celý tatínek. Divoká řeka. Takový prudký proud, to nepřeplavu. Tamhle je přívoz. Doufám, že ten staroch ještě žije. Vypadá, jako by byl duchem nepřítomen. To je fakt. Tak už máme léto a začíná nám druhá kapitola. Za novou postavu, no jo. Co máme u sebe v inventáři? Zrcátko? Co? Zrcátko? To jako vážně. A buchty, no to už lepší. Až budeme mít hlad, tak se budou hodit. Dobrá, takže co? Bereme bor a jedem tedy řeka. Několik mohutných smrkových kmenů svázaných k sobě lanem. A tady nějaký dlouhý bydlo. Vyrobené z dlouhého a rovného smrkového kmenu. Co bych s tím dělal? Já nevím, třeba si to narval do kapsy. Používá se při výlovu ryb a možná i jiných předmětů z vody. Raději to nechám být. Ale proč? Třeba bychom dokázali něco vylovit. A co ten dědek tady? Starý převozník. Žije u řeky odjakživa. Jeho životním posláním je převážet lidi z jedné strany na druhou. No, vypadá skoro jako nějaký cháron. Starče, potřebuji na druhý břeh. Haló, jsi hluchej či co? Ne. Aha, tak ty mě slyšíš a to neumíš odpovědět? Jo. Tak jo nebo ne? Nemám trpělivost na tvoje mlčení. Převez mě okamžitě na druhou stranu nebo... Umíš kouzlit? Cože? Ptám se, jestli umíš kouzlit. Vypadám na to snad. Co to je za podivnou otázku? Ne, tak nic. Kouzlit neumíme, no to je škoda, protože kdybych uměl, tak tě proměním v žábu, dětku. Potřebuju na druhou stranu. Bez bydla a peněz na tenhle vordeles. Bez bydla pravda na řeku nemůžu. Musím si ho nějak opatřit. Peníze nemám. Kdybys měl peníze? Jsem bohatýr, nepotřebuju peníze. Slova. Hole hoj, to je vpravdě ruský veletok. Temný, rychlý, nezastavitelný, věčný. A kolik bohatýrů se v něm utopilo? Nejsem blázen, abych dal v sázku svůj život. Když mě nepřevezeš ty, převezu já tebe. Jo, no, výborný. Ten podvěrák je ti k užitku? Ne, klidně si ho vezmi. Stejně s ním vylovíš akorát starou botu, kotvu nebo děravej železnej hrnec. Dobře, vezmu si ho. Třeba se mi bude hodit. Hodit? Po tobě kamenem. A po tobě botou, dětku. Co to říkal, že vylovíme botu, kotvu, hrnec? To musím vyzkoušet.
podíváme se, co přináší řeka. Bota, kotva, hrnec. Jak je to možný, že dědek věděl, co vylovíme? Leda by to tam předtím sám naházel. No jo, to bude ono. Ještě bychom tam měli hodit toho dědka, dělá tady ekologický binec. Tohle háze do řeky, no fuj. Hej, převozníku, půjč mi své bydlo. Sám nás převezu a ty budeš jen sedět. Ne. Proč? Vždyť ti nabízím, že tě převezu. Převezu tě já. A cena je 2 ruble. 2 ruble? Ano, udržování voru je drahé. Už jsem příliš starý na to, abych si ho opravoval sám. 2 ruble nemá. Tak máš smůlu. Smůlu? Já bohatýr? Víš, kdo já vůbec jsem? Vím. Jsi namyšlený a sám do sebe zahleděný bohatýr. Jo, jsme sice bohatýr, ale chudej. Tak já jdu. S Bohem, bohatýre. No, moc se netlem, dětku. No, to jsme ale daleko nedošli. Tak se vrátíme zase domů, ach jo. To nám ta cesta do světa pěkně rychle utekla. Hele, tady je strom a v něm pila. Zaseklá pila. Pouhýma rukama ji neuvolním. To nejde. Jak to? Nic zvláštní. A jo no, chtělo by ten strom nějak, já nevím, pohnout, aby se ta pila dala vytáhnout. Hnědák Cyril je nedocenitelný pomocník a má velkou sílu. To je hezký. A jsme zase doma před naší chaloupkou, no. Tady máme kůlu. Zkusím něco jiného. Jsou zamčené. Klíč. Musím k ním najít klíč. No jo, máme kůlu, ale je zamčená. Třeba nám poradí naše máti. Ta tam pořád jako postává, jako by věděla, že se vrátíme. Moje maminka je úzkostně starostlivá a velmi se o mě bojí. Mám ji velmi rád. Peče nejlepší tvarohové buchty na světě. Mámo, nevíš, kde je? Mámo, nevíš. Copak musím vědět úplně všechno? Jen jsem se chtěl zeptat, jestli jsi neviděla ten klíček k zámku u kůlny. Ten už tam chybí několik dní. Ech, to mám smůlu. Ale já ho najdu. Někdo ho určitě ukradl. Až toho zloděje chytnu, já už mu křídla přistřihnu. Vyjďte, zloděje! Ten se bude divit. Ta vrána, nebo co to je, volá, chyťte zloděje? Jaký lidi nebo vrány to nejčastěji volají? Asi bychom se měli podívat, co má v hnízdě. Mámo, nemáš peníze? Potřebuju přes řeku a převozník po mně chce 2 rubly. Ivane, musíš být samostatný. No jo, tak já něco vymyslím. Jo, třeba někoho okradu. Mámo, potřebuji pilu, která je zaseklá v tom proklatém starém stromě. Ty jsi se vrátil? Nevrátil. Kdy přijde strejda Ignác, potřebuju pomoc. Ten je v lese, kácí stromy, určitě se jen tak nevrátí. To jsem si mohl myslet. Ty si nějak poradíš. Jsi šikovný a něco vymyslíš. Co jiného mi zbývá? Naschledanou, mámo. Opatruj se, synáčku. Cože, to bylo už třetí téma a ona si teďka teprve všimne, že jsme se vrátili. A co si jako myslela, že kdo s ním mluví předtím? Nějaký cizí člověk nebo co? A ta už taky nebude moc dobře vidět, nejspíš, no jo no. Ale co ta straka? Ta zdá se vidí velice dobře. A co ty tady děláš? Kradeš. Co jiného, že? To jsem si mohl myslet. Zmizení klíčku od kůlny máš na svědomí ty. Lžeš, nevěřím ti. Kdo krade, ten lže. Však já se o tom přesvědčím. Dělá jak nějaká žába. To budou mimikry. No jo, ale jak to uděláme? Mohli bychom jí fláknout kotvou, a to je moc násilný.
Lepší bude s tím ptákem naložit nějak jinak. Co bych s tím dělal? To je větvička. Mohla by se k něčemu hodit. Něco o ní opřít. Jo. Třeba tu vránu, teda straku. Tak, vidlo už mám. Vlastně nemám. Potřebuji pilu. Jo, ale pilu nemůžeme, protože tam je strom. Náš starý žebřiňák. Tady ještě bič. Bič. Stačí jim zapráskat koni nad hlavou a jede se. Tak bič bychom měli. Mohli bychom zbičovat tu straku. To je asi moc brutální, ne? Musíme na to jít nějak chytře. Co takhle jí dát na hlavu hrnec? A nebo vyrobit pastičku? Tak past na straku je hotová. Teď mi ještě chybí návnada. To je to. Hrnec opřený o větvičku. Ale co použít jako návnadu? Buchty, škoda buchet. Nejméně užitečná věc se zdá být ta bota. Bota. Její do prstýnek. Teda, v té botě byl prsten. Vypadá, že je docela cenný. Prsten v botě, no to jsou věci. Doufám, že o ten prstínek nepřijdeme. Aha. Výborně, chytil jsem zloděje a hnízdo je volné. To nejde. Ale jo, přece ten prsten nenecháme tam. Málem bych zapomněl. Musím si vzít sebou prstýnek pro svou nevěstu. Jo, prstýnek z boty. Uvnitř je chycená straka. Hnízdo je volné. Zkusím něco jiného. Normálně se tam podívej. A klíček od kůlny. Mé tušení se potvrdilo. Bezvadný. A je to otevřený, no co víc si přát, jo, teďka uhní, jak tam vidím. Je tam akorát lano. Teda to jsem čekal, že tam toho bude víc. Pevné, dlouhé, líkové lano. Mám ho. Pokácet strom už teď nebude těžké. No, jen aby. Dobrá, takže přivážeme na strom lano. To nepůjde. Musím lano upevnit co nejvýš, jinak strom nestrhnu. Musím k němu připevnit nějakou zátěž, aby jeho konec doletěl až do koruny a zachytil se v ní. Nějaká zátěž. No, nabízí se ten převozník, ale to asi nebude to pravé ořechové, tak co ta kotva? Výborně, hned na poprvé. In jsem bohatýr, kdo je víc? Jo, třeba ten, kdo má nějaký peníze na převoz. Aspoň ty 2 rublíky. Je mírně roztřepený. Nevadí, hlavně, aby to drželo. Tak Cyrile, hodný kůň. Ano, vím, stůj klidně. Porazíme ten strom spolu, když strejda Ignác nemá čas. No, kůň versus strom. Tak nevím, ještě by to chtělo steroidy pro koně. Ale snad to zvládne. Je, zaber, Cyrile. Je to borec. Teda, dokázal to. Konečně, teď ji můžu vzít a použít.
Jenom jestli není trošku škoda likvidovat náš povoz, který tady máme, nebo tedy žebříňák. Ale co na plat? A je to naše. Tak, a teďka to tomu dědkovi ukáže. Prostě přejedeme sami. A hurá na druhý břeh. Přeci jsem převozníka převezl. Proč tady stojíš? Proč nejdeš domů? Převozník říkal, že tě převezl už před hodinou. I to máš tak, panáčku. Čekám tady na někoho, kdo by mě převedl přes hluboký les. Čekám na člověka, který se nebojí loupežníků, kteří tam určitě číhají na pocestné a olupují je. Já jsem Ivan, bohatýr. Já se loupežníků nebojím, jen ať si na mě něco zkusí. Popadnu je, zatočím s nimi tak, že si to budou do smrti pamatovat. A tak to se k tobě jistě můžu přidat. Převedeš mě, prosím, přes hluboký les? Jsi příliš pomalá, nestačila bys mi a v lese sama zabloudila. Nemám čas se o tebe starat. Jdu do světa najít si nevěstu. Počkej si na někoho jinýho. Ale... S Bohem. Teda, to jsme na tu babu nějaký drsný. Když máme společnou cestu, tak to bychom jí snad jako mohli pomoct, ne? No, tak ne, no. Polena, kláda, kmen stromu, velká větev, kus dřevěné lávky? To je jedno, prostě to sebere a narvi do kapsy. Jo, a tady ještě nějaká podkova. Použitá koňská podkova, kůň s ní už okovat nepůjde. Vezmu si ji, pro štěstí. Jasnačka. No a bábu tady asi necháme. Konec konců, co s ní? Jdeme dál. Loupit. Bum! Neloupit. Sežrat. Nesežrat. Zabít. Nezabít. Sojka. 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 Ticho. Na místa. Ha! Jsi přepadenej. Já? Jo. Ty. A? My tě teď oloupíme. Oloupte ho. Stát. Co? Sám vám dám, co mám. Peníze nebo život. Peníze nemám a nepotřebuju. Já jsem bohatýr. Tak to my tě zabijeme. Zabijte ho. Stát. Co? Nebojím se vás, loupežníčkové. Tak. Nebojí se nás. Kušte! Ukaž, co máš, nebo si to vezmeme sami. No což, vezměte. No což o to, my toho máme hodně. Ale nevím, jestli by o to stáli, jo. Třeba ten prsten, ten jo, to jo, ten vypadá, že je drahý. Ale taková bota. No, máme tady ty buchty. Nic zvláštního. Nic zvláštního. No dobře, no tak prostě nic zvláštního na nich není. Tady mají svoje palice a si náhradní. Dubové palice. Určitě velmi těžké a účinné. Roslan. Největší loupežník v široširém kraji. Statný lidem hrůzu nahánějící hrdlořez. Máš hlad? Nevytáčej se! Smrti bez tak neunikneš! Vidím, co vidím. Vyhaslé ohniště a ti tví kumpáni taky nevypadají dvakrát zdravě. Varuju tě! Nevytáčej se a dej nám všechno, co máš! Dám vám, co budu chtít. Jo... No,
co bychom jim tak mohli dát? Tu botu? To by asi nestačilo. Ale co ty buchty? Nechci se s nima loučit, ale možná, že nemáme na výběr. To je vše, co mám. Jídlo! Dej to sem! Tady půjde o buchty. Vemte si, jsou tvarohový s rozinkama. Co to je? To se o ně perou? Zkusím, jak moc jsou těžké. Pak ty palice nespadnou. Počkejte do zimy. Spadnou. Ten člověk musí mít ale ukrutnou sílu. Já se bojím. Já taky. Já taky. Zachraň se, kdo můžeš. Mizíme. Jo, to jsme jim to napřeli. Teda doufám, že až ty palice budou padat, že tady zrovna nikdo nepůjde tím lesem. Co pak to tu ještě máme? Ještě doutná. Určitě by bylo možné ji rozfoukat. Bezva, berem. Vezmu si ji. Může se hodit. A tady jsou maliny. Ochutnám a pár si jich schovám na horší časy. No, tak už nemáme buchty, ale máme maliny. To je taky dobrý. Kdo tam? A kde jsi? Co chceš? Nemám čas. Pomož si sám. Teda tam asi někdo je? Ale dobře, no, tak jako naše věc to není. Ivane, Ivánku! Kdo si dovoluje mě volat a neukázat se? Já. A kdo si? Dědeček Hříbeček. Dědečku Hříbečku, a nejsi ty čaroděj? Jsem a nejsem. Jak tomu mám rozumět? Tak, ztratil jsem své kouzelné větvičky. Bez nich nemohu čarovat. A co pak se ti přihodilo? No, vracel jsem se z obhlídky po lese, zvířátka se mají dobře, houby rostou tak, jak mají. Náhle se spustil prudký déšť a řekl jsem si, schováš se v jeskyni a tam déšť přečkáš. A pak to přišlo. Odpočíval jsem v jeskyni a kde se vzal, tu se vzal, zafoukal vítr a hořící louč mi zhasla. Celou jeskyni zahalila tma. A protože se tmy hrozně bojím... Vyběhl si ven, ale větvičky si tam nechal. Pomůžeš mi? Jsi čaroděj. Co za to? Jestli mi přineseš moje větvičky, tak ti vyčaruji bohatý jirský luk a přesné střely. Platí. To zní jako docela fajnová nabídka. No jo, ale... Když ty větvičky budeme mít, a když jsou kouzelný, tak proč mu je vracet, ne? To si to můžeme vyčarovat sami, nebo to takhle nefunguje? V každém případě ten dědek vypadá jak nějaký lesní úchyl. Nevím, jestli je dobrý nápad mu pomáhat. Nic zvláštního. Dobrá, no tak půjdeme do té jeskyně a podíváme se potom. Ničeho na světě se nebojím, ale tma... Je tu... Je.
Dědeček Hříbeček měl pravdu. Bez světla kouzelné větvičky nenajdu. Vypadá to, že v té jeskyni straší. Nemůžeme jít dál, je tu moc velká tma. Co bych s tím dělal? Zcela nepoužitá pochodeň. Stačí ji jen zapálit. Bezva nápad. A to my můžem. Budiš světlo, Novida. Teď vidím až na samý konec jeskyni. Tak, jeskyně je to velká, tady nějaký harampádí. A tady nahoře. Co tu je? Obrovský netopír. Visí hlavou dolů, jak je to u netopírů obvyklé. Jak to, že mě vidíš? Vždyť jsem schovaný ve štínu. Viděl jsem tě ve tmě, vidím tě i teď. Ty šeš mě na lék, šaju krev a úplně tě vyšaju. Ty, netopír, vysát mi krev? A co tady vůbec chceš? Jdi pryč, plášíš mi oběti. Že ty tady strašíš zbloudilé pocestné. A víš, jaká je to švanda? Šfouknu oheň, zažvu hrůzo strašným ženem, žakoulím očima, počeštní utečou a nechaj tady svoje věci. Tož můžu já, všemocný jekyně? Já mám pro strach uděláno. Takže netopír a zloděj k tomu. Ale já mám strašný hlad. A ti počeštní i tak nič pořádnýho nemají. Samý blbosti, chole, větve, botí a jiné kvámy. A vůbec, jdi pryč, chci spát. Teda, obraci titulky. No jo, no, tak co s tím netopírem uděláme? Tady jsou nějaký ty věci. Ale moment. Můžeme s ním ještě hodit řeč o těch větvičkách. Neviděl jsi tady někde kouzelné větvičky dědečka Hříbečka? Jo, a jsou mi k ničemu. Nedají se jíst? Dej mi je, donesu je dědečkovi Hříbečkovi. Ne, ty už jsou moje. A když ti donesu něco k snědku? Tak jo, ale něco pořádného. Máš to mít, měj se. Ti taky. Dobře. Co by takový netopír jako mohl chtít? Ale nechtěl by třeba vysát toho dětka tam venku? Sušené bylinky, voné koření a mnohé jiné neznámé bílí. Jediné, co poznávám, jsou červené pálivé papriky. Ty jsou dobré do boršče. Jo, a nejenom do něj. Ty bych bral. Zkusím něco jiného. Ale nemůžeme si je vzít, to je smůla. Ta jeskyně tady pokračuje a tady končí. To nejde. Hladká kamenná stěna. Klidně by za ní mohl být tajný východ z jeskyně. Možná, že bych mohl zkusit zjistit, je-li tomu skutečně tak. Ale jak? Třeba bychom to mohli zkusit probourat. Máme tady na to tu kládu. To je určitě pěkně těžká. Kdybych se pořádně rozběhl, tak tu kládu i zlomím. K čemu by mi potom byla? Tak to nic. A co kus železa? Tady to zní nějak zvláštně. Jakoby tam opravdu na druhé straně byla volná plocha. Nejspíš. Jenom hádám, jo, nebylo nic slyšet. Ale možná, že to tak je. Každopádně, teďka musíme ven. A pokecat s tím dětkem. No a uvidíme, třeba ho něco napadne. Tak už vím, odkud vítr vane. Vím, kdo sfouk louč, ale vítr to nebyl. A kdo? Netopír jekyně. A má tvoje kouzelné větvičky. Ivany, slib mu všechno na světě. Jen ať ti je vrátí zpět. On chce něco k jídlu, jinak mi je nevrátí. Tak to jídlo někde, prosím, sežeň. Zatím se měj. S Bohem, Ivánku.
To se ti lehko řekne, ty jde, dětku. Ale kde mám to jídlo hledat? Já tady mám akorát ty maliny. Nebo botu. Nebudeš vykat botu? To je malér, co teď? Jídlo nikde není. A čo za jeskyní? Kde? Za tajným průchodem. Ty o něm nevíš? Na druhé straně? Za jeskyní stěnou? Tam nic není. Zeptej se jeskyně, sama ti řekne, kudy vede cesta. Zeptat se jeskyně, co je to za nesmysl? Co pak skála mluví? Mluví, mluví, porad si sám. Dobře, tak si poradím. Dobře, teda totiž, no jasně, už jsem to taky zblblej. Měj se. Totiž, jestliže tady mluví pařev, tak proč ne jeskyně? To nejde. Zkusíme na to jít ještě jednou. Řekni mi, skálo, kudy můžu projít? Tudy? Ano, ale čím skálu probourám? Jo, to cvakání mluvilo za vše. Pojďme na to. Hej, rup! A je to. Bezva, jenomže tady prší na druhé straně. A je to tu nějaký divný, bažina. Vypadá nebezpečně. No jo. Vypadá nebezpečně. No pořád, no jasně, ale tak moment. Pořád máme tu kládu, no jo, použijeme jako most. Teď to... přejdu na ostrůvek suchou nohou. Ano, a suchou botou, je to prostě multifunkční prkno. Mama, chci jíst. Ha, co to vidím? Potrava. Kdo si, že si troufáš nazvat mě potravou? Rostomilý, opravdu k sežrání. Víš, kdo já jsem? Vidím přerostlou kytičku, nic, co by stálo za řeč. Cože? Já jsem strážce bažiny. Flora masožravá, prarostlina všech kytek a stromů. Už tisíc let jsem nic nejedla. Jsem hladová a hladová a hladová. Pojď blíž. Rostomilý lidský červe. Nechci se ti smát, kopretinko. Raději zůstanu na místě. Bojíš se? Ne, ale tuším, že jsi určitě jediná na světě. A kdybych si tě utrhl, moc by se ti to nelíbilo. Pojď si mě utrhnout. A co takhle dát si? Pečeného vola. Pečeného vola? To si budeš muset počkat dalších tisíc let, až ti ho někdo přinese. Já pro tebe mám jinou dobrůdku. Tak ona už tisíc let nic nejedla, to je dlouhá dieta. No jo, je nějaká hubená. Hrozivě vypadající přerostlá zelená kytka. No, ale nemůžeme kolem ní projít. Tak čím ji nakrmit? Podkovou? No to ne, to by nechutnalo. Malinama? Ne, to slupne jak maliny. Ale... třeba má ráda žvejkání. Tady si požvejká až. No, je dobrá. Uležela. Určitě si pochutnáš. No, mňam, to si užiješ. Žvíká starou botu. Můžu projít. Tak honem, rychle pojďme. Jak to tady vypadá? Je tu nějaká liána? Liána vypadá jako tlustý, dlouhý vlas. Je to zvláštní? Jako provaz pružná větev. Chci jí, ale ta přerostlá kytička mi v tom brání. Ale no tak, máme přece naši pilu, ne? No vida, a máme liánu. Ale dál to nevede. Bude muset nejspíš znova překročit bažinu. Přeci jen se mi to poleno hodilo. Ne, teď si ho vezmem. Tak, a dáme ho tady dolů. Hop, bažina, nebažina,
stejně se na druhou stranu dostanu. Ale jak na to teď koukám? Stále kmen sbírat a zase pokládat, když se budu vracet? Kdyby tak byl ještě jeden? Ale kde ho vzít? Se vzal, přiletěl druhý kmen. Sláva! Slávo, díky. Teda, Slávo, tady se dějou věci. Vida, cesta je bezpečná. Vpřed. Jo, tak pojďme. Co to je? Fuj, to jsem se ale lek. Co tady pohledáváš, člověče? Hledám si nevěstu. Tady? Pravda, tady ne, ale... Aha, ty jsi vyrazil do světa na zkušenou. Ano, teď zrovna hledám něco k jídlu. K jídlu? Nemáš něco k jídlu? Mám. Boží satanův boršť. Ach jo. Proč jsi tak posmutněl? Ale boršť se mi stále nedaří dodělat. Stále mu něco chybí. Můžu ho ochutnat? Jistě, ale... To se nedá jíst, něco tomu chybí. A to jsem tam dal úplně všechno. Ranní mlhu, šumění lesa, půlnoční zívání, šupinu zlatého draka, 200 hvězdných zrnek a... Už to mám. Je málo pálivý. Ha, to je pravda. Pravý bohatýrský borš musí pálit jako čert. Takový umí jenom moje máma. Jedl jsem ho denodenně a podívej se, jaký jsem bohatýr. Pekelně, pálivý, boršť, to je ono. Máš pálivé papriky? Myslíš červené pálivé feferony? Tak ty bohužel nemám. Dohodneme se, já ti přinesu feferony, ty mi dáš porci boršče. Platí. Jako bych ty feferonky už někde viděl, ale kde to jenom bylo? Každopádně ten boršč, ten bych chtěl ochutnat, jo, to by bylo něco. Vypadá stejně jako dědeček Hříbeček, ale není to dědeček Hříbeček. Jo, je to nějaký jeho uchylácký brácha nejspíš. Oba jsou nějaký divný, tohle nosit na hlavě. Opuštěný včelí úl. Vážně? Úplně opuštěný? Opuštěný včelí. No dobře, no, tak já jsem slyšel i na poprvý. Fajn, tak se vrátíme zpátky. Jitka pořád živejká, takže to nebude problém, nechá nás projít. Zaběhneme do jeskyně. Jo, tady byly ty papričky, na tom smetí. Doufám, že nám je jekyně půjčí. Jídlo nebude. Čože? Nejsou přísady. Přísady? Pálivé papriky. Máš rád boršť s pálivými paprikami? Šmáňkote, ten já zbožňuju. Přinesu ti boršť, ale pravé papriky mi chybí k jeho dochucení. Nemáš pálivé papriky? Ne, jeden kupeč je tu omylem zapomněl. A už dív, honem. To je spěchu. Měj se. Díťaky. Bezva. I když se mi zdalo, jako by nám na to odpovídal, že ne, že nemá. Ale v titulcích bylo na, no jo, ale jsou obráceně. Pokud je chudák Daber musel číst obráceně, tak se mu nedivím. No, ať už je to jak chce, máme papričky a bude borč. Teď pálí pekelně. Satanův bohatýrský boršť? Ne, lepší je boršť bohatýra Satana, nebo... Teď už můžeš pozvat všechny své přátele na bohatý hodokvas. Bohatýrský hodokvas. Ano, boršť je hotový, dej mi nyní jednu porci. Tady, děkuji ti, Ivane, a jako zvláštní odměnu... Tady si vezmi živou a mrtvou vodku. Živá tě oživí, mrtvá unaví. Ale... Ver, mám jich ještě hodně a můžou se ti někdy v budoucích časech hodit. Tak s Bohem. S Bohem. Teda, to je bezvadný. Nejenom, že máme tenhle ten parádní satanářský boršť,
ale ještě dvě flašky vodky. Jedna živá, jedna mrtvá. No, tu mrtvou bychom asi neměli pít, jo? Ale ta živá, to může být dobrá, ta se bude hodit. Koukáš, jako by ti uletěly včely. Cože? Ale no jo, jsem smutný. Nebuď z toho smutný. Tady v bažinách je tolik květů a rostlin, ale včely tu nejsou žádné. Nemohu péct medové koláčky, které mám nade všechno rád. Příště musíš lépe hlídat, potom ti neuletí. No jo, tak proto je ten úl tak prázdný. On nemá včely. Ale taky chovat včely v bažině. To se nedivím, že se jim tu nelíbilo. Tak. Teda je mi trošku líto se s tím rozloučit, ale co se dá dělat? Ty máš boršť? Dej ho sem. To je vůně. Dej mi kouzelné větvičky. A je to naše. Kouzelná větvička. Jenom nevím, jestli je opravdu dobrý nápad vracet tomu dětkovi. Dalo to dost práci je získat. No, tak jo, no. Tady jsou. Mé kouzelné větvičky. Děkuju ti, Ivane. A co můj bohatýrský lup? Aha, tak tady ho máš. Zasloužil jsi ho. Oh, to jsou kouzla, to jsou čáry. Ivane, počkej. Co ještě? Zapomněl jsi mi poděkovat a poklonit se mi. Nerad ohýbám hřbet, ať se ti medvěd klaní. No, jak myslíš? Medvěd se mi pokloní. Ale ty přitom ohneš svůj hřbet. Dětku, jeden protivně, měl bys být rád, že jsi to dostal zpátky. Větvičky zatracený. To znělo skoro jak nějaký vyhrožování. No jo, ale zmizel. A máme luk. Tak, půjdeme tady tudy na konec světa. Tak a jsem v konci. Nakonec jsem došel až na konec světa. To je nádhera. Nebe nad hlavou, mlha pode mnou. A hele, kamenná mohyla. Tak tady končí svět? No, je to tu zvláštní. Nebe je modré, slunce svítí. Hej, to je krásně na světě. Pokud teda neuklouzneme, nespadneme dolů. Ale tady pořád lítají nějaký husy. Husy, teď mám příležitost vyzkoušet svůj bohatý huský lup. Rychle. Dobrý, my jsme fakt jednu dostali. To jsme hustý. A co je to tady na té mohyle? Pírko ti ukáže, co neznáš dosud. Za hustou mlhou hledej svůj osud. Pírko ti ukáže? Nemám žádný pírko. Ale mlhu hustou, tu bychom tady měli. Dolů do údolí určitě vede cesta, ale ta mlha je tak hustá. Bojím se, abych nezabloudil a nespadl ze skály. No jo, je to hustá mlha. Ale počkat, kdybychom měli pírko... Náhodou máme peří spoustu. Máme pírek celou husu. Je velká a v ruce mi zůstalo pírko. To je určitě to tajemství, které zmiňuje písmo na mohyle. Ale co s ním? Ukaž mi, pírko, správnou cestu. Ukaž mi, kde najdu nevěstu. Ivan na radu mohyly vhodil husí peříčko do husté mlhy. Mlha před peříčkem ustoupila a Ivan bezpečně sešel do údolí. A šel, a šel, a šel, a šel. Stále za letícím peříčkem. Až peříčko doletělo k jezírku, kde Ivan potkal
Co? Děkuju ti, Nastěnko. Kvítko, ty jsi vykvetl. Zajisté. Rozkvetl jsem díky tobě, byť mi chybí koruna, plná listí. Ale... Jsem pařes, pařes. A to, že jsem mrtvý strom, ještě neznamená, že nemůžu být živý pařes, že ano? Ano, ale... Když jsem tě viděl, jak nosíš ta těžká vědra s vodou, bylo mi tě tak líto, že jsem musel něco udělat. Rozkvést. Ale to není možné. Jak se to mohlo stát? Matka příroda je mocná. Vlastně tomu také nerozumím. Ale co? Kořeny si nad tím lámat nebudu. Děkuju ti za pomoc. Práci máš hotovou. Sedni si tady na chvíli do trávy a odpočívej. Když práce stojí, nikam neuteče. A macecha počká. Dobře, chviličku si můžeme povídat. Je, hele, tamhle někdo jde. Konečně, našel jsem svůj osud. Ta krásná dívka musí být mou nevěstou. Řeknu jí to. Dobrý den, krasavice. Neboj se mě, děvče, nechci ti ublížit. Podívej se na mě, jen se na mě podívej, jaký jsem bohatýr. No, nelíbím se ti? Nevím. A jak pak se jmenuješ? Jmenuji se Nastě. Tatínek mi říká Nastěnko. Sestřička Nastě a macecha ty čarodějnice. Ty zmije jedovatá. Nastěnka, Nastěnko. Vezmi si mě za muže. Jak pak se mohu takhle rychle rozhodnout? Nespěchej tak. Nelíbím se ti? Jsem mladý, hezký. A tady mám pro tebe prstýnek. Vezmi si jej na důkaz. Je krásný. Děkuji ti. Ale nehodíme se k sobě. A proč pak? Nejsi dost skromný. Za to, co umím, se nestydím. Jsem v práci šikovný, umím bojovat, umím tančit i zpívat a verše psát. Podívej, támhle tu medvědici jednou ranou skolím. Počkej, to nesmíš. Vždyť má mládě. A to je jedno. Utekla. Ale proč? Co se to se mnou? Má hlava. Mé ruce. Ach ne. Co se to se mnou stalo? Medvědí hlava. Jak je to možné? Nastě, Nastě, ty čarodějnice prokladá, co jsi mi to udělala. Já tě nenávidím. Slyšíš? Nenávidím. Co si teď počnu? Chuligáne! Je tady někdo? Nevidíš mě snad? Pařes? Jsem pařes, pařes. Býval jsem dubem největším z celého širokého okolí. Než mě lidé pokáceli, rozřezali a udělali ze mě šindele na své střechy. A co po mně chceš? Chci ti vynadat za to, jak se špatně chováš k Nastěnce, kvůli které jsem omládl o 256 let. Ta hodná bytost si nezaslouží, abys jí urážel. Stačí, že musí snášet zlou macechu. Myslíš, že ona může za tvou medvědí podobu? O, jak jsi hloupý. A kdo tedy? Ty. Já? Ty, člověče. Člověče, nebo ti mám raději říkat medvěde? Nebo člověče medvěde? Ty se mi směješ? Celý les se ti směje. Člověče medvěde. Podívejte se na toho volání. Ten dopad vyšší. A teď nám to dodala. Spí se pomyslí a vrchům. Ima medvědíma. Spravedlivě vzdala za účenu. Pojďme se na zemi. Kdo se zahrání, zní se na zemi.
Ivane, Ivane, ty palice medvědí. Odpust mi, dědečku hříbečku, odpust. Vidíš, vidíš. Dědečku hříbečku, co se mi přihodilo? Dopadlo to přesně podle tebe. Medvěd se mi klaní a ty hřbet ohýbáš. Dal jsi mi za vyučenou. A teď mi prosím pomoct. Poraď mi, jak se znovu stanu člověkem. Ty bohatý, ty palice medvědí. Jen se na sebe podívej. Jak jsi vlastně žil? Vychvaloval ses až do nebe a rád si měl jen sám sebe. Ublížil si všem, které si potkal. Neuměl si udělat dobrý skutek. To je má odpověď. To je má rada teď. Co dělat mám, už nyní vím. Půjdu a všechno napravím. Tak, tak. Když napravíš, co jsi pokazil, možná tvé prokletí pomine. Čože? Teda... To máme dělat jít páchat dobré skutky s touhle hlavou? Vždyť budeme rádi, když nás vesničani nechytějí a nesežerou. Že z nás neudělají medvědí guláš nebo tak něco. Vypadáme nehezky, opravdu ne. Ale zase věřím tomu, že v zimě to může příjemně hřát. Dobrý den, dědečku hřídečku. Dobrý den. Tak co, Ivane, snažíš se zbavit své podoby medvědí? Konáš dobré skutky? Ještě ne, ale rychle to napravím. A medvídě převoz nebo bez vody nemůže převážet lidi. Myslíš, že je to tak správně? Uřízl si oj u žebřiňáku. Jak myslíš, že tvoje maminka teď sváží usušené seno? Hrubě si odmítl převést chudou babičku přes temný les. Skutečný bohatýr nikdy ani na okamžik nezaváhá a starým lidem vždy pomůže. Jo, takže já si to připíšu na seznam. Takže převozník chce zpátky vor, naše máti chce zpátky oj, babka chce přes les a potom tam ještě začal mluvit o nějaký medvědici, ale tam to bylo asi nějaký bugnutý nebo co. No jo, to bude ta medvědice na břehu toho jezera. Tak tam začne. Hej, co to? Kdybys nebyl hlupákem, nestál by ses medvědem. No jo. To by chtělo vytesat do skály. Vlastně už se stalo. Ach jo. Takovej trapas. Jak teďka půjde mezi lidi. No, takže pojďme zase dolů. Nepřibližuj se k nám, nebo tě roztrhám a sežeru. Zadrž, medvědice. Nepřišel jsem vám ublížit. Nevěřím ti. Ještě před chvílí si po nás střílel. K smrti si vylekal mého syna. Co by s ním bylo, kdybys mu zastřelil mámu? A co já? Mně si chtěl připravit o život. Vím a omlouvám se vám. Odpusťte mi to, prosím. Budiš, ale stejně ti nevěřím. Vám lidem se nedá moc věřit. Ale dám ti šanci. Pomoz mi vyprostit mého synka z dutého stromu. Chtěl se před tebou schovat a nevšiml si, že kmen je pro něj příliš úzký. Ale varuji tě, pokud zamýšlíš něco nekalého, roztrhám tě. Hned ho vyprostím. Jo, tím spíš, že pokud by nás sežrala, tak to by byl skoro kanibalismus, ne? Vždyť jsme taky medvěd. Je rozlobená. Musím být opatrný. No jo. Koukám, že má ještě jednou dalšího. Ten snad žádný problém nemá. Ne, raději bych se utopil, než bych se na sebe podíval. Je to strašný pohled, to vám teda řeknu.
lesní včely. Určitě mají med. Máme, ale nedáme. A jestli nám jej chceš vzít, okusíš jed z našich nabroušených žihadel. Kdepak? Moc dobře si z dětství pamatuji, jak to bolí. A navíc vím, že včela, která bodne, umírá. Nechci vám ublížit. No dobře, no, tak žádný medík nebude, to je smůla. Ne, holýma rukama nic nezmůžu. Ani když jsme medvěd, tak možná by to chtělo nějaký nástroj. No jo, ale možná to bydlo. Děkuji za synka, ale je velmi vyděšený a je k neuklidnění. Nemohu se od něj vzdálit. Ještě mi pro něj přines med od lesních včel. Dobře. Med? Od včel? No, to by nemělo být tak těžký. To nejde. Jak jako to nejde? Dívá se na mě vyděšeně. No, vypadá to, že i na medvěda jsme oškliví. Tak, co ty včely? Ty jsou tady. Lesní včely, prosím vás, pomozte mi napravit, co jsem napáchal. Kdo jsi a co chceš, medvěde? Jsem Ivan a hledám si ve světě nevěstu. Ale nepočínáš si zrovna šikovně, že jo? Ne. A co potřebuješ? Med. Pro medvídě staré medvědice. Stále se bojí a je vyděšené. Medvědice mě poslala pro med. Jedině ten pomůže. Jestli je to tak, jak říkáš, dáme ti med. Ovšem nejen tak. Najdi nám jiný úl. Nový domov. Přenes nás tam a potom ti dáme med pro medvídě. Výborně. Vím o jednom, který je prázdný. Pojďme. Počkat, to jako půjdeme zase do té bažiny. No, co frá dělat? Tak se vrátíme nahoru a teďka... Kudy? Tady doprava, že jo? Jo. No a půjdeme teda přes jeskyni zase do bažiny. No, jako v bažině teďka aspoň jako zapadneme, jo? Mám takový pocit. Tam žijou takový hnusný bytosti, jako třeba tamhle ta kytička masožravá. Tady budeme jako doma. To bylo ochlup, raději už bych to neskoušel. Hej, no jo, ona už dožvejkala botu. Hrozivě vypadající přerostlá zelená kytka. Když já pro ní žádnou další botu nemám, to je průšvih, co teď? Ale máme tu husu. Kdyby jí nevadilo, že má spoustu peří. Tak jak ti chutná, moje lahůdka? Ty lotře! Ty medvěde! Vidím, že chutnala. A co taková divoká husa? Doufám, že tentokrát si určitě pochutnáš a že mi opět dovolíš projít. Husa, říkáš. Ukáž. Oh, to je pořádný flák masa. Dej sem. A dovolíš mi projít? Dovolím. Jsem s ní. Bezva, co to s ní je? Spí a zdá se, že dalších 1000 let spát určitě ještě bude. Po spořádání celé husy není divu. No, na to, že chtěla původně bejčka, husa je přece jenom o trochu menší, ale stačilo to. To bude tou botou, ta je hodně výživná. Tak. A teďka se vypustíme ty včely. Tady jsou. Ivane, děkujeme ti. Úl je skutečně krásný a útulný. Tady máš slíbený med. Děkuji vám, lesní včely. Ať se vám tu líbí. Tak ti ještě jednou děkuji. Konečně můžu péct medové koláčky. Už se na to těším. Naschledanou. Ahoj. Dobře si vedeš, Ivánku. Ale přesto totiž pršet. To je dobrý. No jo, najednou to tady vypadá o něco lépe.
Tak to už jsme vlastně jeden dobrý skutek vykonali, že jo? Pomohli jsme těm včelám. Vlastně i tady ty kytce, ale to se asi nepočítá. Máme med, takže bychom mohli teďka zpátky za medvědicí, ale říkám si, když už jsme tady, tak se budeme vracet jakoby zpátky až domů a pomůžeme taky lidem tam. Konec konců, ten malý medvěd počká. Tak, tady se předtím někdo ozýval, ale vypadá to, že už tu není. Tady je ta babka. Ona chce doprovodit přes les, no ale to bychom se zase vraceli. Teďka ne, nejprve půjdeme až domů, až jako nejdál a vyřešíme to tam. Pořád tady posedává ten dědula, tak pojďme to s ním nějak urovnat. A je to tady. Konečně víš, jak tě vidí ostatní. Stačí, aby ses na sebe podíval do zrcadla. Prosím, převozníku, nesměj se mi. Už tak mám velkou smůlu. Přišel jsem o svou nevěstu a... Tak. Ale vidím, že jsi se už naučil kouzlit. Naučil kouzlit? Ano. Poprosil jsi mě. Používáš kouzelná slovíčka. Nestojí nic, přesto za ně kolikrát získáš víc, než za celý valoun zlata. Kdybys mě byl býval poprosil... Zakouzlil? Ano, tak jsem tě převezl. A bez placení. Ale to ty ne. Omlouvám se ti, převozníku. Už se to víckrát nestane. Vor ti vracím s prosbou, zdali si ho budu moci půjčit znovu. Vidíš, jak ti to jde. A ani to nebolelo, že? Půjčím ti ho. Vím, že mi ho vrátíš. Vrátím. Děkuji ti. Jeden zatracený. No, tak jo. Nedal nám to. A naše máti už tu není. No, možná ještě, že tak. Asi by to s ní seklo, kdyby nás teďka viděla. Potřebujeme opravit ten žebříňák, takže tam vrátíme to bydlo, nebo tedy oj. Liána se teď náramně hodí, žebříňák je opět použitelný. Jo, kdybychom Liánu neměli, tak bychom si pro ní nejprve museli dojít. Náš starý žebříňák. Dobře, tak to bychom měli... Hotovo, jsme tu vyřízený. Koukám, že ta straka a hrnec tam už taky nejsou. No jo, ale... Ale co teďka použijeme, abychom se přepravili přes řeku? Musíme zpátky. Jeden nám už nic neřekne, takže bychom si vzali jeho bydlo. Jo, bez vady. A jdeme na další dobrý skutek. Ale to je náhoda. Tak jak se ti vedlo ve světě? Našel jsi nevěstu, našel? Ale babičko, kdybys věděla, co se mi přihodilo? Vidím, co se ti přihodilo. Stačí, když se na tebe podívám. A? Vypadáš strašně. Ach ano, krutě mě osud strestal, babičko. Sám si za to můžeš. Pamatuj,
každý je svého osudu strůjcem. Kdyby se choval slušně k lidem, chovali by se lidi slušně k tobě. Ovšem přiznávám, že to neplatí vždycky. K loupežníkům, ať se chováš jak chceš, stejně tě oloupí, ožebračí, o život připraví. Babičko, dovol mi prosím napravit, co jsem pokazil. Chceš-li, převedu tě přes temný les. Vidíš, jak ti to sluší? Babičko? Pravda, vypadáš jak medvěd, ale srdce ti zkrásnilo. A to je možná důležitější víc, než se ti zdá. A teď už pojďme. Tak, Ivane, děkuju ti. A ani to nebolelo, že? Vidíš. Tak ať se svého prokletí brzy zbavíš. Děkuji ti, babičko. A naschledanou. S Bohem. Náhodou, už si na to začínám docela zvykat. No, můžeme takhle třeba strašit neposlušní lidi. Kdybychom teďka potkali loupežníky, vsadím se, že by utekli okamžitě. Pomohl jsem jí s chrastím a převedl jí přes temný les. Jak jsem mohl být tak zlý, že jsem jí předtím nepomohl? No jo, a co ty, hříbáku? Dobrý den, dědečku hříbečku. Dobrý den. Tak co, Ivane? Snažíš se zbavit své podoby medvědí? Konáš dobré skutky? Včely našli domov v úle tvého bratra. Jsou spokojené a tvůj bratr také. Vor jsem vrátil a převozník mě odpustil. Oj jsem také opravil. Babičce jsem se omluvil a přes les jí převedl. A medvídě? No jo, no, to medvídě, to nám ještě chybí. Tak, jdeme zase dolů. Kde pak máme pírko? A tady. No. Ale lidi, říkám si, proč to nedáme dohromady tady s tou medvědicí, jo? Podívejte na to, už bychom měli rodinu. No. A dobře. Takže med. Vezmi si med. Je moc dobrý a sladký. Děkuju ti, Ivane. Ale příště se nám raději vyhni velkým obloukem. Naschledanou. Zbohem. Nastěnko!